Ahojky, já vás moc všichni zdravím. Já jsem se už na vás těšila, protože já nevím, dneska už jsem to jako potřebovala, dneska to bylo takový náročný ten den, jak po pracovní stránce, tak i po nějaké osobní rodinné věci a tak, takže já jsem se na vás tak těšila, že si semka sednu chvilku a že budu mít takový ten klídek s váma. A já jsem vlastně vytáhla jednorožce, že se podíváme jenom tak, jako co by nám chtěli říct, prostě něco takového pohodového, klidného. A já jsem si uvědomila, že já tam vlastně ty jednorožci jsou zelení. Svíčka je taky taková zelená, trošku ještě tady žlutá. A úplně mě tady ještě teďka mě přitáhl, dívejte se, já tady mám takový pytlíček. Zelené, já si ho tady taky nechám. A v něm mám, dívejte na ty kouzelné svíčky. Já jsem je zapomněla na Vánoce jako zapálit a já jsem je chtěla posílat jako po vodě. Já nevím, jestli jste to někdy dělali jako malí, ale my jsme to normálně dělávali tady tohle. Já jsem si to chtěla letos udělat. Zapomněla jsem na to, takže já tady mám pytlíček, prostě plný svíček, jo. Ale nevadí, tak prostě to se udělá jako někdy jindy, jo. A takže si to tady tak jako, tak si to tady dáme. Prostě takové léčení si uděláme. Takový zelený léčení, takovou zelenou oázu, protože zelená je Archanděl Rafael. Já nevím, jestli už jsem to teda řekla nebo ne, ale zelená je Archanděl Rafael a on hojí, uklidňuje. Takže třeba i když byste hledali něco pro klid, pro vnitřní klid, tak určitě třeba doporučuji zelenou barvu, nebo a já mám namalovanýho Archanděla Rafaela. Teď je tam teda, jsou tam jenom reprodukce, originály jsou všechny prodaný, ale i ta reprodukce, když se na ně budete dívat prostě do toho zeleného, do klidného, nebo třeba zelenou pyramidu, jo, nebo si kupte zelený šaty, jo, nebo choďte do přírody, kde je zelená, jo. Teďka je to úplně, že to se zazelenalo, protože teď zapršelo. Tak je to všude úplně nádherný, jako, no i ta tráva teda, jo, ta teda začíná úplně krásně růst, ale je to taky příroda, no, co asi budem. Dívejte se, my tady máme láska léčí strach, to je přesně ono. Tady ta žlutá, jak jsem zmiňovala, jak je na té svíčce vlastně, tak ta žlutá je solar plexus, a to je čakra, barva čakry solar plexus, co máme, a jak kdyby, dá se říct, na žaludku, jo. A když vlastně je, když krásně funguje, tak vlastně jste v té lásce. Jo, nemáte strach právě, že jste v té lásce, takové té pohodě, v té harmonii. V momentě, kdy trošičku se vám stáhne nebo něco, tak vlastně se dostáváte do toho strachu. Takže na ten solar plexus je dobrý i žlutá barva, jo, prostě podpořit to žlutou barvou. A pokud máte problémy se žaludkem, třeba s trávením nebo jako jakýkoliv, tak máte strach, jste ve strachu. Jo? To je takový další ještě indikátor toho, že je potřeba se dostat do té lásky. Máme tady nadání, spolupráce a věř si. Světlo, ježiš, to je krásný. Já tady tuhle kartu úplně miluju, já úplně zbožňuju, ona je tak nádherná. Ten jednorožec na ní je tak fantastický, jako jo. Já bych si ho tak namalovala, ale on už je jednou namalovaný, protože tohle je nějaký obraz, že to někdo maloval, ale jako úplně bych jako namalovala jednorožce, jako možná si někdy namaluju prostě jednorožce, jako, nebo víte, že jsem malovala kolik už jednorožců, ale jako vyloženě já nevím, třeba další vykládací karty, i když teďka chystáme teda další, jo, ale prostě takových nápadů úplně, ježiškota, no ale máme tady nadání, spolupráce a věřte si, jo. Je možný, že tady máte nějakou třeba i nějakou pracovní nabídku, něco takového. Máte na to nadání, máte vědět a hlavně možná tam máte právě ten strach, abyste se do toho jakoby vrhli. Nechci říct bez hlavě, ale on je dobrý si ty věci jako promýšlet, že jo, prostě a jít si krůček po krůčku, ale nemáte se bát, protože vy to v sobě máte. Máte tady rozhodně ano, to znamená, je to takový to pošťouhnutí. Pokud už nad něčím takovým přemýšlíte, tak
nebojte se do toho prostě jít, nebojte se jít do něčeho nového, do nějaké, a to nemusí být jako vyloženě jako pracovní, může to být samozřejmě spolupráce, se spíš bere jako pracovní, ale to může být, já nevím, mě teďka napadlo, že někdo se může domluvit, že bude chodit ke koním, třeba kydat hnůj a za to se bude vozit někde, jo, za to se prostě bude o ty koníčky, že se stará, tak prostě si může pak na nich jezdit, jo. Nevím, jak to teďka funguje, ale vím, že za mýho mládí to takhle fungovalo, taky jsem takhle chodila ke koním, že jsme prostě kydali hnoje a tady tohle a za to jsme se potom mohli svést, jo. Nevím, jak je to samozřejmě teda v dnešní době, ale něco takového, jo, že vlastně i tohle to se bere jako spolupráce. Nebojte se, jako kdyby, nebojte se, mi bylo, že pořád mi se chce tohle to opakovat. To znamená, jako kdyby možná máte strach z něčeho. Že třeba neuspějete, nebo že nebudete dost dobří, anebo že mě tam jde i něco o zdraví. Někdo tady může být jako nějaký problém se zdravím a můžete si říkat, abyste si ještě třeba víc jako neublížili. Jo? Tam samozřejmě záleží na vás, na vašem pocitu, jo? Ale je potřeba, abyste se dostali do lásky a v té lásce ucítíte, jestli je to správný pro vás, anebo to správný není. Jo? To je taky hodně důležitý. Je tady to, věřte si prostě. Představujte si, že se vám daří. A bude tomu tak. Ať už byste chtěli v tom svém životě cokoliv. Ať už máte nadání, nebo prostě, ať už si představujete a přejete cokoliv, jo. Tak si věřte a hlavně si to představujte. Tam je důležitá pořád prostě ta manifestace. Ta představa je ta manifestace. Takže když si budete představovat strach, tak zase tam budete mít jenom strach. Když si tam dáte lásku, tak tam budete mít prostě lásku. Jo? Já jsem vám teďka sdělala v jednom videjku, že vlastně jsem si dala nových 21 dní jako na změnění nějakého svého vzorce, něčeho svého v sobě. Tak teďka už jdu, já nevím, pátý nebo šestý den už dokonce. A už to, víte, že jsem to přerušila, že jsem zapomněla jeden den. Tak teďka jdu znova, ale už jako, už i ten pátý, šestý den, nebo já přesně nevím, tak už automaticky jako na to krásně ráno najíždím, jo, což je úplná pecka, že fakt to funguje a protože jsem si to vyzkoušela už tisíckrát, nebo no tisíckrát asi ne, dobře, jako úplně, ale já si myslím, že stokrát, no 50krát určitě, jako v tom svém životě, na různý manifestace, jo, jak jsem vlastně začínala a jak si teďka pořád jako něco tak jako jedu. A taky se samozřejmě pořád učím, že jo, jak s tím pracovat. Ale je fakt vidět, že když člověk s tou myslí pracuje, tak pak už naskakuje mnohem rychleji. Jo, že vlastně už začne reagovat za pár dnů, jo, že už vlastně jako je to krásný, je to krásný. Samozřejmě, když začínáte poprvé, tak může vám to chviličku trvat, jo, každému zase samozřejmě. Jinak dlouho. Záleží, jak to tam máte nastavený, jo. Ale vždycky říkám, důležitý je prostě jako vydržet a nenechat se odradit. Protože co vás odradí? Je to zase jenom ten strach. Strach z toho, že neuspěju, co když to nefunguje, co když já nevím, co. Já už jsem to taky sdílela jednou, ale řeknu to znova, já mám pána jako klienta, který vlastně si takhle chtěl si manifestovat peníze, nebo takhle, chtěl peníze, protože on chodí do práce, ale nestačí mu to na pokrytí, prostě složenek a všeho možného, jako jo, protože má nějaký prostě věci své. A já jsem právě říkala, protože on se mě ptal, jako proč to má začít dělat, proč má začít manifestovat a začala se mnou jako debatovat o tom, jo. A jako on se snažil, abych ho přesvědčoval, ale já tady nejsem o toho, abych někoho přesvědčovala, jestli to funguje nebo ne. Já jsem mu dala nabídku jinou, že? Říkám, tak dobře, tak když si myslíte, nebo když teda se váháte, jestli to funguje nebo nefunguje, tak prostě to neřešte a běžte do práce, najděte si druhou práci a choďte další 4 hodiny denně do další práce a možná se nějak uživíte a možná nějak budete žít, že jo. A nebo prostě, co vám brání, zkusit to při práci, po práci tady každý den manifestovat půl hodiny, zkuste to tady na 3 měsíce, na 4 měsíce a pak se můžeme začít bavit o tom, jestli to funguje nebo to nefunguje. Jako chvilku přemýšlela, ale potom řekla, no, to je logický, no, tak 2 práce nechci, že jo, no, tak to zkusím, jo. Jo, prostě, jo, to není o tom, že já někoho přesvědčuju, že to funguje, nebo prostě, že to, tam spíš jde o to, že já vím, že to funguje.
ale spíš jde o to, jestli ti na té druhé straně chtějí opravdu s tím životem něco udělat a chtějí si ho nějak změnit. No. A vzhledem k tomu, že jsme to tady dali jako na to léčení, už jsem zase někde u manifestace. A že i vlastně tou manifestací se dá léčit, ale to se dají léčit, já bych řekla, a sama za sebe, co mám zkušenosti, jde to do určité jako fáze asi, dokud člověkovi není ještě permanentně zlé, jak mu je už permanentně zlé, tak potom už se to blbě dělá. A tam je potřeba fakt jako využít zase a jako tu druhou stranu, vzít si teda něco, co třeba předepíšou a vzít si nějakou tabletku nebo něco prostě, aby se ulevilo na té bolesti, protože aby ta hlava mohla fungovat, jo, pokud je zabředlá permanentně v bolesti, tak ono to potom už taky nejde. No, to je jako, víte jak, všechno má svoje a všechno je v nějaké fázi vždycky. A pokud máte třeba nějaký problém a nevíte si s ním rady, třeba ať už já nevím, podnikání nebo to, já vlastně dělám ty osobní terapie přímo, takže pokud byste chtěli, můžeme se určitě na to podívat. A jaká cesta je třeba pro vás dobrá, nebo jak to potřebujete, ale říkám, každý to potřebuje individuálně. Tohle jsou takové jako všeobecné výklady a věřím tomu, že někdo to zvládne tady s těma dle výkladama. Jo? A pak věřím tomu, že někdo potřebuje prostě trošku ten jako osobnější přístup. Proto jsem se rozhodla pro tu terapii. Nedělám karty, protože karty já necítím úplně jakože to svoje, jakože bych chtěla dělat jako vyloženě karty. Já spíš chci být jako komplexnější. Jo, jako a jí třeba pomoct s podnikáním a tady takové věci. Vlastně to, co jsem se všechno naučila třeba já během svého podnikání, tak přidat. No. Je tady nejlepší přátelé a procvičování. K dokonalosti dojdeš pilným cvičením a procvičováním. No, takže krásně nám to tady sedí, prostě. Je tady skutečně přátelé drží při sobě, ať se děje cokoliv. Může být, ale nelpět na tom, nelpět na přátelství, protože co je takovej nějaký rys je, že někteří lidi se snaží, jako já jsem tady byla pro tebe, když ty jsi tady nebyla a ty teďka tady pro mě nejseš, jo. To, že pro někoho jsme v určité situaci, neděláme proto, že on potom bude i pro nás. Tam je důležité se si uvědomit to, že my to děláme proto, že chceme. Že chceme být s tím člověkem a ten člověk není povinný nám něco vracet. A tohle mě přijde takový hodně velký nešvar v dnešní době, že všichni si myslí, že všichni jsou povinni někomu něco vracet. Ale to je jako dobrovolné rozhodnutí každého z nás, jestli někomu pomůžeme a nebo nepomůžeme. Jo? Tohle je dobrý, bylo by to dobré, kdyby si to lidi uvědomili. Protože já, když jdu a někomu pomůžu, tak nečekám, neočekávám, že když já budu potřebovat pomoc, že ten člověk mi taky pomůže. Jo? Prostě, když někomu jdu pomoct, tak protože cítím, že mám a že chci. A udělám to, protože třeba toho člověka miluju, ale já to nemyslím jako na chlapa. Já to beru tak, že ho vnitřně miluju, že miluju tu duši. Jo, že to může být kamarádka, rodič, kamarád, kdokoliv. Protože ho mám ráda, jo, toho člověka, a chci mu pomoct. A je tady karta léčitel. Máte schopnost ostatním pomáhat a léčit je? No, to je krásný. To je prostě to je takový mimino tady koník. Tak jo, já se nějaký karty. Nebo bychom to takhle ukončili. Já ani nevím, jak dlouho natáčím. Já si vezmu, víte co? Když tady máme jednorožce, tak já jenom tady vezmu ještě víly. Jenom ještě víly. Co se nám tady? Cti své pocity. To je přesně ono. To je, a jak jsem říkala, když jdu pomoct, tak protože chci. Protože to tak prostě cítím. Protože ctím ty své pocity. Nedělám to proto, tak on mě teda musí příště taky pomoct. Ne, to prostě tak nefunguje. To takhle nemůže fungovat ani. To vždycky dřív nebo později skončí.
A blbě většinou, bohužel blbě. A je tady nový přátelé. Určitě. A nový přátelé, vlastně, když se člověk prostě jako postupně jde tím životem, že jo, různě se vyvíjí, tak vlastně přátelé přichází, odchází a může to tady s něčím prostě pro někoho souviset. Máme a na spodku balíčku vnitřní sílu. Je tady ten léčitel, je tady to věř si, vy to máte v sobě a máte tady ano, jo, že prostě odpovědí na tu otázku, je to ano. Vy tu vnitřní sílu na to všechno máte, abyste to krásně zvládli, jo. No paráda, jako. Víte, co mi teďka napadlo? Chtěli byste nějaký obrázek? Já teda teďka toho času, já se snažím malovat, ale teďka teda dělám zakázky. Ale jak zase budu mít chvilku volno, tak něco namaluju za sebe. Je něco, co byste ode mě chtěli třeba vidět? To není závazný, že když napíšete, takže to potom je pro vás, jo? To vůbec, jako jo, víte, že ani takhle nefunguje. Já ani nechci zálohy většinou na obrazy nic, pokud vy vložně nechcete mě něco poslat. A já to mám všechno ve volnosti, buď to s vámi bude rezonovat, anebo nebude. Prostě já nebojím se toho jako vůbec. Naopak, tohle mi vyhovuje, ta svoboda, ta volnost. Ale kdyby bylo nějaký téma, co byste chtěli, abych zpracovala, já nevím, ať už třeba jednorožce, nebo já nevím, já vůbec jako nevím, tak mě určitě, když tak písněte tady pod videjko, co byste ode mě chtěli vidět, nebo třeba toho Archanděla Rafaela zase, jo, nějakýho. No, necháme se překvapit. Jsem zvědavá, jsem zvědavá. A no, paráda, tak jo, tak jo. Já vám popřeju krásný den, ať se vám daří, pohodičku hlavně. Tady ten výklad byl takový klidný, úplně mě to tak jako vyklidnilo, bylo to krásný. Byla to krásná chvilka s těma jednorožcama, s váma, bylo to takový úplně tak, jak jsem to potřebovala a možná i vy. No, prostě přeju vám nádherný dny a děkuji za komentáře, za lajky, za sdílení kanálu, za všechno. Pokud byste chtěli i finančně podpořit tady ten kanál, tak pod videjkem máte veškerý info, moc mi to pomůže samozřejmě v další práci a děkuju, no a prostě krásný dny. A zase příště. Ahoj, čauky.